Это смотрелы. Элла. Не, она еще пусть. Je, dobré ráno. Hej, co se stalo? To přesně nevím, ale asi jsme se kapkou zakecali a použili přitom to nejhorší, co jsme mohli. Tím chceš říct, že jsme pili? Ježiš, to ne, jenom jsme použili to, že jsme kecali až do půlnoci a dopadlo to asi tak. Jak vypadá? Jak to mělo dopadnout? Že je sobota, že je sobota. Jo, je sobota a my máme volno. Ty asi ne, pokud se tu budeš dál plácat nad tím vaším případem. Měla by se trochu uvolnit. Nepůjdeme třeba do kina, horor nebo něco takového. Jo, mohli bychom. OK, tak se podívej na rozpisy, co mají dneska a půjdeme ještě tak odpoledne. Jdu si dát snídaní. Co najdu? Hele, mám lepší nápad, než sedět někde v kině a poslouchat nějaký hororový hnusný věci. Můžeme jít na výlet a něco natočit, třeba na ten tvůj YouTube. Zajímalo by mě, kde jsi naposledy něco natočila. Nebo spíš něco, kde jsem si já nepouštila Markusa Martinusa a něco si nezapomněla. No to je nápad, natočíme vlog a třeba to bude mít hodně zhlédnout. Jo, to je moc pěkný nápad, kdy pojedeme? A kam pojedeme? A mám na to money? Tak pojedeme třeba... já nevím, prostě někam. Třeba se někam jenom projít a... to video uděláme jako vlog a bude to dobrý. Bude skvělý. Fajn, jak chceš? Tak, já se zbalím a půjdem. Jo, jasně, tak si vezmeme každé aspoň 1000 a snad nám to nějak vyjde. Jo, jo, tak já se rozbalím. Jo, tak já taky. Hele, já si beru jenom takový blbej náramek. A já si nic neberu, nechám si to z tu drátěnku. Říkáš tomu drátěnka? Jo, říkám tomu drátěnka, přijde mi to vtipně, jdeme. Ještě kamera. Takže jo, někam bez kamery, jak to by bylo strašné. Taky tam jdeme jenom kvůli kameře. Mam. Tak asi jsme mohli vidět, ne? Jo, tak jdem. Jo, OK. Hej, ale jak ten vlog začne? To jako řekneme najednou ahoj všichni? No v tom spočítá ten vlog, prostě to řekneme. A to je všechno, víš? Tak já to připravím. Tak kameru dám sem nějak pěkně, skvělně. A budu to umět, je to jednoduchý. Jo. Tak jo. OK, hotovo. Tak. Takže ahoj všichni, vítám vás u mého nového videa. Dneska tu mám video s mojí spolubydlící Elo. Ahoj. A dneska, dneska budeme vám natáčet vlog z cesty, kterou jdeme prostě dneska prozkoumat. To prostě obyčejná cestička, po které my půjdeme a budeme takhle dělat kraviny, budeme vám to natáčet a budeme koukat na přírodu, letní přírodu. Chceme vám jenom říct, že pro nás ve škole, pro ostatní asi taky ze školy, naší každá škola má jinak v pečupáckém světě, to má vlastně jiná škola jinak, ale my už příští týden, vlastně po tomhletom týdnu už budeme mít vysvědčení a budeme mít léto, takže léto nám pomalu začíná a my se moc těšíme, viď Elo? Jo, až po tomhletom týdnu příští. Příští pátek máme vysvědčení, takže my se moc těšíme. Vám se tak těšte, až budou víc videa a jdeme na to. My se vás takhle podržíme v ruce, nebo já vás podržím v ruce a koukneme si kolem. Jako fakt hezká rozhledně, podívejte. Tak jdeme dál.
Hele, nezajdeme se někam koupat. Tady u nás je léto vždycky o kousek blíž. Tomu, jakoby létu přímo. Takže mohli bychom se jít dneska někam koupat, co ty na to? No, mohli bychom, to je moc pěkný nápad. Jo, taky si myslím. A mohli bychom jít třeba na nějaký koupaliště, nebo tak něco, víš? No jo, dotočili jsme, takže bychom si zasloužili pořádný odpočinek a už mě to moc nebaví. Tak jo, tak jdem. Tak jdeme. Hele, tak už jsme tady. Jo, hele, tamhle je Mickey. Kdo? Mickey? To je holka nebo kluk? Holka. Mickey, jako Mickey Mouse. Můžeš to brát tak. A jak jí mám říkat? Mickey, prosím tě. Ale tebe možná ještě nezná. No, já ji neznám, takže ona nezná asi ani tebe. No, dobře, tak půjdem. Tamhle už můj bazén. Ahoj, holky. Jdete si zaplavat? Jo, jdeme. Nazdar. Nazdarek. Seznámíš nás? Jo, seznámím. Takže, Miki, tohle je Saša. Sašo, tohle je Miki. Něco jako Miki Mouse, jo, Berto, tak už jsem ti to tak říkala. Jo, no mám prostě blbý jméno, zní to trochu jako kluk, ale snad všichni by mohli poznat, že jsem holka podle těch kamenů, ne? A řasů a tak dál. Takže jdete si vykoupat? Jo, můžeme si půjčit ještě ručník nebo lehátko? Jo, tady mám červen. Tak my si užíváte si? Jo, moc si užíváme, já to dva dny. Jo, užíváme si. Kdy už budete mít prázdniny a vysvědčení? Ještě příští týden do školy a pak ten další v pátek už máme vysvědčení, takže ještě docela dlouho. A vy máte vlastně tu soutěž, ne? Něco jsem zaslechla. Jo, jsem přihlášená, ne se Sašou, protože ta chodí o stupeň, víš? Ale s mojí jinou kamarádkou. Aha, tak nic, nebudu vás zdržovat, užijte si to. Jo, tady máš 500 za nás obě. Prosím tě, vždyť já mám mít jenom 100. Nech si to. Čau. Čau. Jo, se nechci jít koupat. Ale já jo. Takže jdu. Proč to není hluboký? Proč to není Mickey hluboký? Přišli jste do spíš takových lázní. Tady je to spíš teplé než hluboký. Tak to se mi líbí. Tohle je celé. Koupi. Jsem jako malý dítě, tohle, kdyby mě viděla mamka, se teďka mě zabijou. Schovám. Prosím tě, to ještě někdo řeší, jak se chová? Já nevím, 14letá holka? 13letá. Sorry, ty máš 14, já mám 13. No to máš fakt, je to stejný. V září ti bude 14. Ne, až v listopadu. Já chci domů. Co říkáš? Já jsem chtěla spát. Ale co říkáš? Už chci domů, podívej, už je tmavá obloha, půjdeme spát doma. Ještě máme před sebou celou neděli, please. Ok, tak jdem. Na mou duši napsí, už jdu spát. Nejdřív se dojel osprchovat, nevím, kolik v té vodě bylo chloru. Tak dobrý. Tak ji nechám být. Nech mě žít, světlička. Nech mě žít. Už je ráno. Co děláš v televizi? Cože? Proč děláš zprávy, když ty jsou jenom večer? Proč máš puštěnou tu televizi, sakra? Myslíš, že mě to baví? Dobré ráno. Víš, co je divný? Ne. Že dávají zprávy ráno. Co? Kolik je hodinu se podívat? Cože, ono už je půl osmí?
Jo, půl osmí ráno. Bože, ale to nevysvětluje to. Ne, on je napsán 19:35. Ne, 8:30. Teda 7:30. My jsme spali celý den? Vypadá to, že jo. No tak to, aby jsme šli holím spát, když je 8. Ať jsme na ráno připraveni. Dobrou. Dobrou. Pane bože, jak někdo může spát celý den? To nepochopím. Co ty tam děláš? Jsou vůbec doma dneska? Chci jít na kafe. To asi není dobrý nápad, Čukart. Ale je 8, takže mě už asi nezved. Tak mi asi neotevřel. Jdu dom. Dobrou. Dobrou. Hele, líbil se ti včerejše? Jo. A těš se na zítra? Ne, už pojď spát, prosím tě. Ale jako, jo, bylo to dobrý. Co bude zítra k snídani? Nic, protože jdu spát. Dobrou. Dobrou.